Já se hlásím po delší pauze, která byla způsobená zlomeninou mojí nohy. A já jsem si řekla, že když teda mi evidentně tady jako všechno nasvědčuje tomu, že se mám zastavit tak, že nebudu dělat teda vůbec nic. Takže asi po měsíci a půl tady mám dalšího hosta, kterým je Kateřina Jašková. Ahoj, Kati. Ahoj, Eliško. A můj dnešní host je... Já se tě vidíš, to jsem se tě chtěla zeptat, jak chceš představit. Ty jsi blogerka, food fotografka, svatební fotografka, influencerka. Cítíš se být jako influencerka? Asi lehce jsem, no. Lehce seš i influencerka. Ale on je každý influencer, vlastně úplně nezáleží jako na počtu jako lidí, kteří tě sledují, ale tím, že už jako kamarádům třeba předáváš nějaké své jako doporučení nebo prostě nápady, tak už je taky jako ovlivňuješ, takže ono vůbec jako nezáleží na tom, kolik lidí tě sleduje a vlastně každý, kdo je na Instagramu, tak nějakým způsobem ovlivňuje ostatní. Vlastně jsme každý influencer, veď? No. Přesně tak. A my si dneska budeme povídat o tom, jaké to je, když se někdo živí Instagramem a vymýšlí recepty a fotí jídlo. To je taková, a pak se budeme bavit o různých věcech, ale to je taková osa toho, co zajímá mě. Kači, prosím tě, jak jsi se dostala k focení jídla nebo k focení obecně? No tak focení jídla nevzniklo úplně, jako že by šla záměrně na focení jídla, že by mě to napadlo. Ale já prostě odmala jsem milovala jako vaření a babička úžasně jako vařila, pekla a měla jsem to prostě takhle jako od malička jsem byla u té plotny. No a pak jsem se seznámila se svým přítelem a to jsem, nebo teď už jako manželem a začala jsem jemu jako vařit a pak jsem se k němu nastěhovala jako do Brna, když šel na vysokou, tak já jsem pak taky šla za ním na vysokou do Brna. A byla jako jedna doba, kdy já jsem procházela české food blogy, jo? Už existovaly fakt jako takový jako ne legendy, ale prostě ty nejlepší food blogerky, které to dělaly jako úplně nádherně už jako od začátku, třeba Kitchenette Markéta Pavleje, to je prostě pro mě úplně jako modla a miluju ji jako fakt už ani ne, nevím kolik, sedm let určitě si myslím. A pamatuju se, jak jsem procházela ty blogy a můj muž se mě ptá, a proč ty nepíšeš blog, když každý den vaříš? A já jsem jako v tu chvíli, já jsem do té doby jsem o tom nikdy neuvažovala, protože jsem, nemyslela jsem si, že jsem takový extrovert, jak asi jsem. A nemyslela jsem si, že mám jako co předávat nebo co ukázat. Já jsem říkala tady takový, jako mi patli jako občas. Ale tak jsem se toho chytila. A ke svým narozeninám, takže jako vlastně moje blogování bude mít teď jako výročí, protože mám v září narozeniny. Takže ke svým narozeninám jsem si nedělala první blog. A nejdřív jsem fotila jako na iPhone, to bylo myslím, teď ani nevím, jako který číslo to bylo toho iPhone. Takže to bylo jako hrozný samozřejmě ty fotky. Jakože fotila jsem to na lince, že uvaření oranžový světlo na to svítilo a můj muž to pak jenom ořezal, dal za to jako bílou, na bílém talíři jsem to měla a vlastně to bylo jako takový jako roztomilý, ale jako žádná kvalita. No a víc jsem o tom asi začala přemýšlet, jak jsem si vzala zrcadlovku mého manžela, nějaký Canon, prostě taky vůbec jako nevím už číslo, to mě vůbec jako tenkrát nezajímaly žádné fotky. Takže ani nějaký food styling to bylo, co jsem kde našla a vždycky jsem se dívala na ty nádherné fotky a říkala jsem si, jak to dělají prostě. Jako jo. A to jsem ještě nevěděla, co všechno jako to obnáší a že to není jako jenom o tom, jako dát si to jídlo a vyfotit ho, ale nějaký jako propriety, že potřebuješ nějaký pozadí prostě a promyslet to, aby to bylo jako hezký, vůbec jako fotogenický to jídlo trošku. Takže to jsem tenkrát vůbec neřešila. No a pak jsem se seznámila s naší svatební fotografkou Aničkou Edes, kterou jako úplně zbožňuji a to je taky jako pro mě obrovský vzor. A pamatuju si, že teda po té svatbě ještě jsme pak měli nějaké další focení, že já jsem chtěla jako na blog fotky a ještě v rámci toho jsme udělali takový workshop mini, jako jenom my dvě. A ona mě učila trošku jako s foťákem a jak s těma food fotkama pracovat, nebo aspoň ať si nastavím správně foťák, pak mi ukazovala Lightroom. No a pak jsem se do toho nějak jako dostala, že půl roku na to jsem narodila první dcera. A pak jsem si pořídila lepší objektiv, lepší foťák, no a tak nějak to šlo pak jako ráz na ráz. No, jakože jsem se tomu začala více věnovat.
A pak jsem třeba začala sledovat i zahraniční blogerky, které třeba natáčí videa o tom, jak fotit, nebo píšou o tom články, vydávají e-booky a tak si něco jsem se jako načetla po narození jako dětí, nebo hlavně jako už po narození první dcery člověk jako nemá tolik jako času, kolik by chtěl. A takže je to takový, jako že si vždycky někde něco, jako nějak se inspiruju a jdu potom. No. Keči, ty jsi zmínila, že tvůj blog bude mít výročí, ale neřekla jsi kolikátý. Jak dlouho to děláš? No, já totiž se nezmínila jako ten blog, jako, protože ten blog aktuální nebude mít takový výročí, jako, jo. A protože já jsem se mezi tím jako ještě stačila asi dvakrát přejmenovat za blogerskou kariéru. A já přesně vlastně nevím, jak dlouho bloguju, ale myslím si, že 6 let je to určitě, já si myslím, že být 7 nebo 8 let. A ty vystupuješ jako blogerka pod značkou Miluji s dvěma L. Uh-huh. Jak jsi na to přišla, nebo jak dlouho existuje teda aspoň Miluji? Miluji existuje 3,5 roku. 3,5 roku, tady tenhle název. No, vzniklo to tak, že já jsem se nejdřív jako food blogerka nazývala Kate's Cuisine, protože já jsem Já se vždycky líbí, víš, pro mě dětka, to se vždycky líbí, že když někdo jako začne něco dělat, tak se vždycky pomenuje jako anglicky, ano, víš, jakože když začneš fotit, tak se vždycky fotografii. Tak se mi líbí, že to jde i jako v tom food blogerském stylu. Promiň, už jsem ticho. Ti chytřejší, kteří ví, že budou dělat českou tvorbu a pro českou, jako pro české obecenstvo, tak se nazývají česky, jako jo, nebo ne chytřejší, ale prostě určitě je lepší mít nějaký český název, třeba, já nevím, cukr a sůl, nebo sůl a pepř, nebo něco takového, nebo na vidličku, nebo jo, to jsem teď jako zrovna zmínila název jednoho blogu. Určitě je to fajn takhle už o tom přemýšlet, protože samozřejmě i na tom Instagramu ty lidi jako spíš budou vědět, kdo seš. No a právě Kate's Cuisine, takže já jsem s tím měla dost jako velký problémy, zaprvé to lidi neměli vyslovovat, to bylo vždycky Kate's Cousin. A já jsem jako vysvětlovala, že cuisine jako francouzsky, jako druh kuchyně, protože já jsem se učila francouzsky a tak mi to přišlo jako hezký, jako cuisine. Ale počkej, jestli ještě jsem měla jako názvy, pak jsem si říkala, jak bych se přejmenovala a ještě mi napadalo třeba cuisinier. No, tak jako to naštěstí jako pak padlo. No a tak jak jsem s tady tím názvem měla problémy, tak jsem si říkala, jak to teda přejmenuju. A jak se mi narodila vlastně dcera, nebo to bylo možná ještě lehce před tím narozením, tak mě začalo bavit jako víc takový jako lifestyle a říkala jsem si už jako asi bych nechtěla dělat jenom tvaření a recepty. A tenkrát jsem byla úplně taková jako nadšená a chtěla jsem jako inspirovat lidi, aby si užívali život a tak jsem se přejmenovala na Miluj svůj život, což bylo takový jako hodně egocentrický, ale říkala jsem si, že by to mělo odpovídat těm článkům, který bych chtěla psát, aby měly být takové jako motivační o tom, ať se člověk jako užívá takové jako maličkosti všedních dnů a ať jsme prostě vděční za to, co máme, že každý den se probudíme a máme před sebou nějaký hezký den. No a pak, protože mi to teda přišlo po nějaké době fakt jako takový namyšlený, nebo jsem si říkala, miluji svůj život, jako občas si z toho někdo udělal legraci. Tak jsem si říkala, jak to udělám, možná pod tím jménem zase někdo jako zná, jo, a ono vždycky změna toho niku, nebo toho jména, nebo prostě tady té značky tvojí, tak je docela problém, protože ty lidi jsou pak zmatený a hledají prostě miluji svůj život CZ nebo Kate's Cuisine CZ a najednou to není, že jo. Takže jsem si říkala, jak, a právě jsem se radila s kamarádkou, taky blogerkou, a říkala mi, tak si nech miluji jenom. Protože to pak můžeš jako v budoucnu navázat čímkoliv, co by tě mohlo jako zajímat. Může to být, já nevím, miluji jídlo, nebo miluji vaření, kdo by se chtěla věnovat toto. Nebo, já nevím, miluji focení, nebo jako cokoliv, jo? Že ať si nechám to miluji. A já jsem pak chtěla, tak jsem si říkala, dobře, nechám to takhle. A pak jsem chtěla doménu miluji.cz, jenomže s tím jedním byla obsazena. No a teď jsem říkala, tak a teď co? Teď si budu dělat co? Tak už jsem to měla vymyšlené, tak to. A tak jsem si říkala, že tam dám 2 L. A tím to jako vzniklo. Zase, jako někdo na to měl nějakou připomínku, ale pak jsem si říkala, hele, to jako je moje volba, takže tím lidem to může být úplně jedno. A takhle mě teď jako ty lidi znají. A zase prostě ještě bych to třeba jako nějakým způsobem změnila, protože tím, že se jako spíš věnuji nebo jako více orientuju na to jídlo,
tak mi to samozřejmě k tomu jídlo až tolik jako nesedí, ale už jsem si říkala, že to jako řešit nebudu, už jako mě tak ty lidi znají a stejně, já nevím, jak někdo má nějakou přezdívku, tak prostě takhle mě ty lidi znají a hledají mě a bylo by to zase zmatečný pro ně, takže tak. Když jsi zmínila, že to vlastně začalo jako blog před docela dlouhou řádkou let, kdy si myslím, že ten Instagram ještě nebyl tak úplně rozjetý třeba jako je teď. Co ti třeba víc vyhovuje z pohledu blogera, influencera? A je to psaní článku takovou tu klasickou blogovou formou, nebo je to ten Instagram, který je takový jako instantně rychlej a vizuálně jednoduchý? No, mě baví obojí, ono je to, každý je to po něčem jiném. Jako mě baví blog kvůli tomu, že to je takový tvoje portfolio, nebo prostě taková ta sbírka receptů a je to něco, což jako, když Instagram jako skončí, což může skončit jako ze dne na den, tak tvoje, nebo ti někdo hackne jako profil, to může kdykoliv jako skončit, ale to, co máš jako na tom blogu, dokud si platíš tu doménu, že jo, a někdo ti nehackne doménu, nebo já nevím, co se můžeš nastát, tak je to prostě tvoje místo, tvůj prostor, jo? Stejně jako webové stránky, který máš, takže, nebo ty, nebo kdokoliv, jakýkoliv fotograf třeba, tak je to tvoje místo, kde se prezentuješ a je to taky jako nesmírně důležité podle mě. Ačkoliv, teď taky třeba dávám recepty už jako pod fotku na Instagram, protože prostě ty lidi jsou na Instagramu a jsou líní chodit na blog. Ale zase může být někdo, kdo nemá Instagram a chodí jenom na ten blog, co je nového, že jo, a jde se tam podívat. Takže obojí je důležité a blog si žije takovým životem svým, jakože občas, když mě napadne recept, nebo mám nějaký nový recept, tak ho tam přidám, nebo když mám nějaký nový článek, ale já jako moc nějakých lifestyleových nebo jako článků ze života už nepíšu, už se fakt jako orientuju zase jenom na ty recepty, ale na tom Instagramu třeba jsem víc taková jako osobnější, že tam přidám jako naši fotku rodiny nebo sebe, nebo prostě cokoliv, co dělám, že o storíčka jedu, na to je hodně lidí jako zvědavá, tak tam taky něco někdy přidám. Ale jsem taková jako, já jsem blogerka taková neosobní hodně, že jako se trošku jako víc střežím to soukromí. Tím pádem si myslím, že mi to jako dost škodí tady v tomhle, že si myslím, že kdo chce být blogerem, tak je nejlepší, aby byl hodně otevřený, aby hodně dával jako lidem nakukovat do toho života. No, ale tak každý to máme trošku jinak postavený. Já si myslím, že se mi líbí, jak to máš a my jsme spolu vedli interní rozhovory, proč neukazuješ děti, protože mě to vždycky zajímá, obzvlášť, že jsi fotografka, víš, a mně se to líbí, že to takhle máš a já se nedokážu teda představit asi, teda jsem na sebe zvědavá, až budu máma, víš, jestli, že budu mít taky asi pocit, že to dítě jako musím všem ukázat. A že je to, no, nepere se to nikdy v tobě, že jo. Bys vlastně chtěla jako pustit víc toho soukromí. Často a mám jako pocity občas, kdybych jako chtěla sdílet. Já teda teď ty děti ukazuju trošku víc, než jsem je ukazovala, že je tam jako dám víc jako z boku, nebo už jako to není takový, že bych jako byla přísně všechno ze zadu. Takže víc je jako ukážu třeba tvář jako z boku, ale přijde mi, že to není až tak jako rozeznatelný. A pokud jako je to dítě tam trošku víc, tak jsem tam vždycky já, nebo jako můj manžel, nebo oba, aby prostě ta fotka nebyla nějakým způsobem zneužitelná někým, což samozřejmě kdokoliv může cokoliv zneužít, může se za tebe někdo vydávat, ale přece jenom, když jsme tam oba, my dva, jo, tak si říkám, jako, že je to takový jako lepší, když jako víc otevírám, jako, nebo když více ukazuju ty děti. Ale jo, jako už jsem přemýšlela, že bych je třeba ukázala obličejem úplně jako to i kvůli tomu, že právě fotím taky děti a taky jako na svém profilu samozřejmě zveřejňuji se souhlasem rodičů, ale na druhou stranu si říkám, že mě sleduje tolik lidí, nebo není to, v dnešní době to není až tolik, ale vlastně je to docela dost. Takže mám takový obavy a strach a ten internet je pořád jako nebezpečné místo, takže je to takový, že jak ti už tě sleduje jako 19,5 tisíc lidí, což teda já mám na tom blogovém Instagramu, tak nevíš, kdo tě tam sleduje. Spousta lidí prostě nemá fotku na tom profilu a ač já si myslím, že mám dobrou tu komunitu, tak stejně komunikuju jako jenom třeba s 50 lidma, kterými neustále jako na něco reagují, odepisují, jo, a se kterými víc jako mám nějakou komunikaci, ale ty další jako nevím, kdo mě sleduje. A mám prostě občas si říkám, jo, tak prostě už to tam víc ukážu a budu více otevřená a jo, otevřu se tím lidem. Ale pak mám zase strach, jako, že
kor, jako když ty děti pak půjdou do školky, do školy, že to může být, a já mám otevřený ten profil, že jo, že to může být třeba jako zneužito, že to může být pak jako, já jsem četla článek, že ty děti pak můžou být často terčem nějakého posměchu nebo nějaké šikany, pokud ten rodič jako o nich třeba otevřeně píše, co teď řeší, jestli řešili zoubky, nebo já nevím, prostě cokoliv, nějakou nemoc, jako zase, už tam zase otevíráš třeba jejich zdravotní stav, což bys vlastně neměla, protože to je jejich soukromí, jo, a je potřeba o tom takhle jako přemýšlet, ale spousta lidí o tom nepřemýšlí, protože se teď sdílí všechno a to, ale já taky ráda jako sleduju ty mámy, které sdílejí ty své děti. A ráda to čtu, protože mi někde zhlídnu a jsem prostě ráda, že nejsem sama a fakt mám třeba, mám fakt jako hodně oblíbenou jednu mama blogerku. A to je pro mě fakt jako skvělá a na jednu stranu si říkám, tyjo, to je skvělý, že takhle jako o tom píše a že to, ale na druhou stranu si říkám, že já bych to prostě nedokázala, protože bych, je to takové fakt jako ten práh, přes který jako nedokážu překročit. A i když jsem si teď říkala, že mám fotku jako 3 dětí, a vlastně dvě mých kamarádek a Natálku, a ta Natálka zase je tam jako z boku, ale říkala jsem si, tak to je fakt krásná fotka, protože jako fotograficky se mi líbila. A nedokázala jsem to. Nedokázala jsem ji tam prostě dát, protože už jsem tak nějak jako začala tady to chránit to soukromí těch dětí a nedokážu prostě přesto jít a asi to jako neudělám nikdy. Nebo jako dokavať, třeba až mi bude 60 nebo 50 a Natálce bude víc, nebo ale tak to třeba jako udělám, že mi jako dej svolení a jestli bude Instagram, že jo. Ale jinak chci je chránit, no. Keči, když zmiňuješ vlastně, že tam máš takovýhle velký počet lidí, jak třeba u těch velkých profilů máš reach u těch storíček? Kolik to vidí třeba? Já mám jako 19,5 tisíc sledující, to už jsem zmiňovala, a třeba když jsem se dívala nějak jako včera, kolik to mělo, já jako zase až tolik to nesleduju, ale třeba si procházím, tak tam vidíš to čísílko, tak to je třeba 5 tisíc. Takže jako není to, podle mě to není až tolik, jako, že tím, že už mám ten profil delší dobu a více let, tak samozřejmě tam mám jako spoustu lidí, kteří už třeba jako na ten Instagram nechodí, takže já prostě třeba u fotky kolikrát mám jenom 200 lajků, jako jo, a už jako už nemá smysl to jako nějak moc řešit, jo. U té, která je úspěšnější, tak je tam třeba 500, to je pro mě fakt jako super. Hele, a když jsme u toho Instagramu, ty spolupracuješ s různýma řetězcema, potravinovýma, můžeme jmenovat? Můžeme třeba říct, s kým spolupracuješ otevřeně? Jo, no tak já spolupracuju vlastně s Rohlíkem už vlastně půl roku, což je online supermarket, to všichni jako asi víme. A je to skvělý, protože já jsem jako ho využívala i předtím, vlastně od té doby, co je v Brně, a pak jako když jsem se stala mámou, tak je to úplně boží, jako objednat si to jídlo a ráno ti to přivezou čerstvý. Takže Rohlík je taková jako snová spolupráce, protože opravdu je to něco, co využíváš, a pak když tě třeba oni sami osloví, tak je to skvělý, že na to navážeš, protože propaguješ něco, čemu ty sama věříš, co využíváš jako v každém životě, každodenním životě, což by měla být jako správná forma spolupráce, jo? Vždycky jako spolupracovat s tím, koho máš ráda nebo jež služby využíváš. No. Takže s Rohlíkem dlouhodobě a Kalvo vlastně, to mám, to jsou vlastně tuňáci Kalvo, tak pro ty už jsem dělala vlastně podruhé jako recepty. Po třetí možná už jsem s ním spolupracovala. A tak je to jako taková opakovaná spolupráce, že máme nějaký projekt, ten se dokončí, za půl roku se mi třeba zase ozvou, protože byli spokojení, tak to je fajn. Takže Kači, a ta spolupráce s tím Rohlíkem, co třeba ten Rohlík po tobě chce? Oni chtějí recepty nebo chtějí, jak to vypadá? S Rohlíkem a tam vlastně máme jakože měsíčně udělám nějaký jako obsah, nějaké práce a je to vlastně post, pak uděláme nějaké storíčka a pak vlastně ode mě mají článek jako na blog, jako kdyby je to tam můj seriál, kdy jako máma dvou holčiček, jako tam dávám nějaké své tipy, tak třeba teď jsem dávala tipy jako ohledně nevolnosti v těhotenství, co třeba mě pomáhalo a dávala jsem tam jako recept, který jsem já třeba mám jako na blogu buď, tak většinou ho dám i tam a nebo vymyslím nějaký nový recept nebo tak. A dá se říct teda, že tě forma spolupráce přes Instagram živí? No to se nedá říct, protože já těch spoluprací nemám tolik a asi nemám ani takové jako ceny na nadsazené. Myslím si, že mám jako hezké ceny, za které pracuju, že jako nejsem úplně
levný jako levná pracující síla. Ale jako stojím si za tím a ten obsah práce si myslím, že jako odpovídá té ceně. Ale nedá, jako já ještě nejsem v té situaci, kdybych se tím jako dokázala uživit, protože přece nemám dvě malé děti, o kterých se musím starat a nemůžu toho té práce dělat až tolik. A zároveň teda to pak jako načteme, fotíme ještě něco jiného. Takže jenom těma spolupracema jako ne. To je takový přivýdělek zatím ještě pro mě. Ale dá se tím uživit, to si myslím, že dá. Nicméně člověk musí fakt jako hodně makat. Keči, můžeme třeba, protože myslím si, že... Nebo musí být hodně těch sledujících. Jo, to taky. Ta cena, jako, když máš 100 000 sledujících, tak je tvoje cena úplně někde jinde, že? No, ale pojďte třeba trošku nakousnout, jak vypadá vlastně celý proces ty práce Instagramy, protože já si totiž myslím, že spousta lidí k tomu má takový jako negativní postoj, protože si stejně tak jako, víš, jako že si spousta lidí myslí, no ona prostě cvakne nějaké jídlo, prostě označí tam rohlík a má peníze. Pojďme si třeba rozebrat elektronickou tyčkou, jak ti to tady dlouho trvá, než vymyslíš ten recept, nebo vymyslíš ten nápad. Jako, no, hodiny třeba. Trvá to jako celkově jako dlouho ten proces, což se spousta lidí neuvědomí a vlastně jsem si tak říkala, kdo je ochotný jako dát třeba nějaký peníze vůbec jako za recept, že to je taková blbost, jako jo, to samozřejmě to se tak jako člověk řekne. Ale je to fakt jako náročný, protože za prvý teda, když to chceš jako dělat dobře, tak si pořídíš ten dobrý foťák s tím dobrým objektivem, což je jako první investice, což jako není malá investice většinou, že jo, to je jako v řádech 10 000 a víc. Podle toho, jak to bere vážně, kolik má jako do financí, pak potřebuješ nějaký ty propriety, jako jo, takže potřebuješ pozadí, takže já mám třeba pozadí, který jako jedno, oboustranná deska stála třeba, teď nechci kecat, jo, ale myslím, že kolem 3 000, jako jo. A mám ji z Ruska, takže jsem ji dovážela, pak clo, toto. No, teď máš různé nádobí, ty látky, jo, každý to fotí samozřejmě jinak. Pokud máš jako minimalistický styl a bílý talíř ti stačí, tak jako tam nemáš takový náklady. Ale pokud do toho to chceš mít jako hezky a každá fotka trošku jiná a musíš mít jako toho nádobí jako různě, tak tam je ta investice taky jako vysoká. A třeba můj muž jako říkal, že si myslí, že to je třeba už jako 100 000, co já mám jako jenom v těch věcech, jako na to focení, což jako klidně může být, protože já prostě objednám z těch hezkých jako skandinávských e-shopů a tady ty ručně dělané talíře, co jako spousta jako jsou nějakých lidí talentovaných dělá. Takže tak, no a k té fotce teda, k tomu receptu. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jenom k tomu nádobí, aha, používáš ho opakovaně? Jo, jasně, to jo. Jo, jo. To jo, to jo, to není... Víš, jako... Že byste si řekla. Chtěla talíře. Z okna. To jsem se chtěla zeptat. No a to focení třeba, jak dlouho ti to zabere? No takže když vymýšlíš recept, takže zase to záleží. Nikdo je úplně super kreativní, že prostě vidí jako super nějaký chutě, nějakou kombinaci. Já takhle kreativní nejsem, takže já dost často jdu po nějakém receptu své babičky, mám jako velkou bychli, jako receptu mé babičky. A tam prostě jako chodím, teď jako to prolistuju, to mě něco napadne a pak to vyzkouším doma, nejdřív, úplně jako na nečisto. A pokud je to dobrý, tak super, tak přemýšlím o tom, že to třeba udělám jako recept, pokud to není dobrý, tak jako to musíme sníst. A už jako dál, to, jako dál s tím jako nic neřeším. No a pak teda jeden den, kdy už to jako dělám teda na podruhý, a to už jako musíš mít jako hezký den, aby se to dalo vyfotit, že jo. Takže teď třeba máme úplně pochmurno, dneska by to bylo jako katastrofa ohledně fotky, takže fakt jako nějaký hezký den, teď potřebuješ jako denní světlo, což jako v zimních, podzimních měsících je úplně na houby, takže dobrý léto, že to může vyfotit kolikrát i večer. Takže máš nějaký prostě produktivní den nebo produktivní čas od 10 třeba do 3, jo, v těch zimních, nebo do 2, v těch zimních jako obdobích. No, takže teď to musíš jako navařit a když to máš jako moc složité, tak se to musíš dotrefit do té doby, což jako se dvěma dětma jako je dost oprus, takže nebo dost náročný, takže to dělám většinou o víkendech, kdy můj muž může jako hlídat nebo prostě jde s nima ven nebo cokoliv. A, takže to, takže uděláš ten recept, teď se ti povede, teď ho musíš nafotit, takže si musíš vymyslet nějakým způsobem scénu. A nafotíš to třeba jako na různých pozadích, jak kdo, já to jako takhle nedělám, ale třeba někdo fakt dělá na různých pozadích, na různých talířích, jo, aby prostě viděl,
na čem je to lepší, jestli na bílé desce, nebo jako na nějaké světlé desce, nebo nějaké tmavé, jestli tady tu látku, nebo růžovou, nebo prostě modrou, nebo prostě cokoliv, jaká barevnost k tomu půjde, jestli kytky nebo ne, jako někdo si k tomu dává kytky, že jo, někdo si k tomu dá jako zvířecího mazlíčka prostě, aby to bylo to, někdo, já to fotím jako z ruky, ale někdo si dává na stativ foťák a fotí si jako své ruce, jak třeba nalévají, to já úplně tady v tomhle ještě nejsem jako zdatná, takže to já nedělám, protože to by mě jako ještě více schizovalo. A takže já mám úplně takový obyčejný fotky, jenom jako, že to fotím, nemám tam žádný jako moc lidský element maximálně, když přijde teda jako moje dcera a že jí teda taky jako řeknu, tak vem tu lžičku a udělej s tím něco a ona udělá úplně něco jiného. A no a pak máš jako ten postproces, pak to teda sníš a ještě to je takový, jako, že i když to dělá... To jako je ta hezká stránka, ne? Počkej, ale ty to jíš studený, že jo, většinou. Takže už tady něko, už nemáš ty chutě vlastně tak, jak je to teplý. A kolikrát jako třeba můj muž to jí a když to třeba už jako jednou jedl, tak najednou mi řekne, skřípe mezi zubama, třeba jako, že použiju celozrnnou mouku, no tak nic, tak se vracím, tak už třeba to mám nafocené, ale třeba ten recept ještě vyladím jako v týdnu, v průběhu týdne, kdy jako už nemusím jako spoléhat na čas a na světlo, takže to třeba ještě udělám v týdnu, abych si byla 100% jistá, nebo když jsem dělala velikonočního beránka, tak jsem ho pekla asi 6x, jako jo. A 2x jsem ho fotila, protože jsem ho jednou nafotila, a pak jsem zjistila prostě až na fotkách, nechápu, že až na fotkách jsem z toho všimla, že mám takový, jako že mám beránka s fingo, neměl nos prostě, on se mu jako nevyklopil pořádně, nebo jako jsem tam měla hodně mouky, takže on se tam neudělal takový hezký nosánek, takže jsem to dělala ještě jednou. Tak jednou se mi rozpadlo úplně, když jsem ho vyndávala a po druhé už to teda konečně vyšlo, takže jsem ho nafotila. Ale jako dobrý, že jsem to nevzdala, jo. A teď jsem se tě chtěla zeptat jenom k tomu beránku. Nebylo by lepší to vyretušovat? Nebo si jako stojí za tím, že to je 100% autentický? Jo, to by asi šlo, ale já to neumím. Aha. Já tě teda učím. Ale já potřebuji, no, já jsem fotograf samouk a upravovatel jako v Lightroomu a s Photoshopem já se nekamarádím, takže já vím, že jako jde spousta věcí jako ve Photoshopu udělat, ale můj muž mi říkal od začátku, Photoshop je tak strašně náročný, že do toho se vůbec nepouštějí. Takže spíš mě zajímá ta etická rovina, víš, toho, jestli jako, protože všichni víme, že fotografie lže, že prostě obzvlášť i u toho food stylingu ty budeš vidět asi víc než já, ale že spousta prostě fotek v reklamě ani není jídlo, ani to není uvařený, je to prostě slepený silikonem vypodložený. Tak jakoby jak moc třeba do toho ty zasahuješ? Tvoje jídlo je vždycky jídlo. Já mám přirozený. Moje jídlo je vždycky jídlo a ledové kostky jsou vždycky ledové kostky. Ne, já jako zase až tak jako jsem do toho nepronikla, do tady takových jako fíglů, taky nefotím jako reklamy a tak, kdy to jídlo musí jako fakt vypadat dlouhou dobu nějak jako fresh. Takže já si to vždycky nafotím jako doma během chvilky. Takže do tohohle jsem jako nepronikla. A s tím beránkem to bylo jako jenom takhle, jako samozřejmě, kdybych uměla ty úpravy, tak bych to udělala jako jednodušeji, ale na druhou stranu jsem udělala scénu, jako jednou jsem to nafotila na tmavém pozadí, to bylo původní fotka a pak na světlem a na tom světlem se mi to líbilo víc, takže bylo to jako to, no. Jako bylo to lepší a já jsem si to aspoň vyzkoušela jako zase, že to fakt jako bude dobrý takhle. Aspoň jsem tam mohla dát třeba nějaký tip, jako jak to udělat lepší. Pak je ten postproces, kdy to musíš teda upravit tu fotku, zjistíš, že jsi to nafotila blbě a pokud to nemůžeš s tím Photoshopem, tak to musíš udělat předělat znovu celý. A no, takže je to práce a práce, no. Mně ještě napadlo jenom k tomu focení, víš, já jsem se tě, to byla otázka, která vlastně navazovala k tomu, že ty teda vlastně nefejkuješ nic, používáš všechno, žádný prostě skleněný kostky. Jak dlouho vlastně to jídlo po tom uvaření je fotogenický? To jaký musíš být? To musí být zručnost, ne? To musíš jako rychle. Jo, tak jako ve chvíli, kdy to nandáváš, tak bys měla už jako fotit. Takže když finišuješ nějaký recept, nějaké jídlo, tak už je dobrý mít jako vymyšlenou scénu, už jako tam mít třeba ty talíře a pak, když tam jako něco dáváš, tak už to jako jídlo se nejlépe vzít k té desce, na které fotíš a naservírovat to na to a okamžitě jako fotit. No. Samozřejmě jako třeba polévky se fotí studené většinou, jo? Protože když děláš jako vývar asi vývar jsem ještě nefotila, to mi přijde jako hodně nefotogenický, ale tam by asi, kdyby jsi tam jako fotila ze studena, tak by se ti tam udělali ty, jako už by ti tam stuhl tuk, tak to asi ne.
Ale kremové polévky se fotí jako většinou studené, protože ty teplé mají trošku jako jinou hustotu, ty studené jsou hustější, takže když na to dáváš jako nějaký krutonky a semínka a tady toto, tak ti to lépe drží na těch studených polévkách a smetana se ti jako nerozpije úplně hned. Takže ty se fotí třeba studený, tak tam je to v pohodě, to můžeš i udělat den předem a nafotit to druhý den. No, pečivo ti taky musí vychladnout, když jako fotíš, protože zase střídá, aby byla jako hezká, takže tam to taky neřešíš. Ale samozřejmě, když jako upečeš kuře, tak tam jako řešíš tu kůrčičku, která jako je chvilku jenom taková tak křupavá jako i na pohled. Tak tam to musíš jako vyfotit hodně, honem rychle, no. Takže jsou jídla, které jsou nutně hned, a pak jsou jako jídla, které jsou jako lepší na focení. A co tě baví nejvíc na tom jídle? Na té práci tvojí? No, mě nebaví až tolik jako to vařit, péct a zabordelit si tu kuchyň, to mě až tolik jako nebaví, ale vytváření té scény, té food fotografie, to mě baví čím dál tím víc. A doufám, jako, že to bude do budoucna, až budu mít jako více času a budu moct se v tom jako více realizovat, tak doufám, jako, že dojdu fakt nějakým úplně top fotkám, a bude to nádherný, jo. Ale jo, tak to mě baví, protože to děláš takový, jako, je to vlastně trochu nějaká artová práce, nebo taková, jako, maluješ s jídlem, jako na nějaké podložce, tak bych to řekla. Ale baví mě pak samozřejmě, když je to dobrý a těm lidem to chutná. Ale teď, jak mám málo času, tak mě až tolik, jako, nebaví vymýšlet ty recepty a toto, takže většinou jdu, jako, po nějakých stálicích, protože opravdu teď mám minimum času na tady toto. No, ale tak já vždycky, když už mě nebaví to jídlo, tak si jdu jako fotit lidi a pak až mě přestanou jako zase trošku jako bavit lidi, tak jdu zase k tomu jídlo a je to dobře vyrovnané, jakože teď je to taková dobrá rovnováha. No a suma sumárum, když to spočteš, kolik to teda od poptávky po hashtag spolupráce na Instagramu, kolik je to hodin? Je strašně složitý, protože jak to nedělám třeba jako v průběhu jednoho dne, tak je to dost těžký, ale tak vím si to, že třeba hodina nějaké komunikace, jako celkově prostě, veškeré, jo? Kdy prostě od začátku tě osloví, až prostě ke konci, kdy předáš finální produkt, tak to je jenom ta komunikace, to posílání těch e-mailů. Pak postproces, jak kdy, podle toho, jak velká je objednávka, ale třeba u jednoho receptu, to může být ten postproces sepsání, hodina až dvě. Podle toho, jak moc je to náročný ten recept, jak moc potřebuješ jako upravit ty fotky, ale když už máš jako nějakou úpravu barevnou, kterou používáš neustále, tak je to samozřejmě jednodušší, když pořád jako přemýšlíš, jak lépe bys to jako udělala, což třeba já udělám, jako že si dělám jednu barevnou úpravu, druhou, třetí, čtvrtou, teď se na to všechno podívám a teď jsem v háji, protože nevím, co mám jako zvolit. Takže pak, když nad tím moc přemýšlíš jako já, tak je to další doba, no, ale tak to je postproces. Vaření zase dle náročnosti, ale moje recepty jsou rychlé, takže jestli to jako je třeba jako do hodiny jako uvařený, nafocená, tak je jako hodina, nebo jako třeba půl hodina, ale přece jenom ta příprava, no a pak musíš uklidit, to je nejdelší u mě, tak to máš jako třeba půl hodinu, no. Takže a teď nevím, k čemu jsme se dostali, takže to jsou 5, 7, no, tak jestli 7-8 hodin ti může jako zabrat jeden recept, no, tak 7 hodin minus komunikace. A nahrání na Instagram, no, tak to máš jako, tak to máš během chvilky, jako jo, to už jako není tak složitý, ale no. To je docela dost, jako, no. Může to být fakt jako celý den, můžeš strávit nad jedním receptem. No, to si myslím, že taky zatím spousta lidí nevidí. Když si pojďme ještě chvilku zůstat u toho Instagramu. Máš nějaký časový harmonogram, kdy si říkáš, nebo nějaká, víš, jako nějaká stálý časy, kdy přispíváš, nebo když ti něco napadne, tak do toho jdeš? No, tak já přispívám, když můžu mít v ruce telefon a moje děti jsou někde mimo. Takže to je takový jako můj časový harmonogram. Ono je to fakt jako, když nemáš moc času, tak jako až tolik jako tady ty věci jako neřešíš. Věřím, že až jako moje děti obě budou jako školkou povinné a já budu mít jako celé to dopoledne nebo jako třeba do dvou ten čas, kdy budu moc vymýšlet marketingové strategie jako svého biznesu, tak tomu určitě budu věnovat více času, ale teď je to tak, že jako už nějak standardně vím, nebo už to jsem jako někde slyšela, že dobrý je přispívat ráno nebo večer,
A většinou, když lidi míří třeba do práce nebo z práce, že třeba sedí jako v šalině, ve vlaku, no v šalině, u vás v Praze v tramvaji, jo? U nás by byly tramvaje, no. Ale my ti rozumíme. Tramvají v metru. A, takže že prostě se koukají jako do toho telefonu. A tak to jsou jako dobrý časy. Ale třeba, teď jsem jako nahrávala ráno a je to úplně strašný, jako mizerný prostě, jako ohledně jako nějakých lajků. Protože lidi nikam nejezdí, protože jsou furt doma na home office. Nejsou, prosím tě, doufám. Už jako doufám, že chodí ty lidi do práce, fakt. Třeba můj chlap je furt, jako to je... Jsi no, na to zvykli, ty velký firmy. Ajťák, ne? No, ajťák, no. Tak jako jasně, no. Tak jako můj muž, interiérový designer, byl jenom 2 týdny doma za celý covid, jo? No, vidíš. Tam to prostě moc jako nejde. Ne, někdy jako to prostě někde ty firmy ani to jako na to nehrajou, na nějaký home office mi přijde. No, tak to jsme odskočili. Ale teď jsem, jo, no tak teď ty lidi nejezdí jako do práce. No, takže teď jako nahrávám třeba večer, se mi zdá, že to má jako větší úspěch, ale ono jak co, hele, když jsem třeba nahrála fotku, že stavíme barák, tak to mělo jako strašný ohlas, protože je to něco vlastně jako unikátního, jedinečného. Jsou to takové ty životní události, tak to mají jako samozřejmě větší záběr těch lidí. A nebo když jsem mi narodila dcera, že jo, nebo když prostě jsem oznamovala něco, tak vždycky jako to má jako větší reach. A to jídlo zase záleží, jestli ten člověk už to viděl, tu fotku. Pokud se opakuje, je třeba jako jenom, je tam pořád to samé jídlo, jenom je třeba oddálenější nebo přiblíženější z jiného úhlu, tak už na to ty lidi nereagují, protože už to někde jako viděli. Jo. A samozřejmě záleží i na barevnosti té fotky. Dost často jde sladké lépe než slané. Jo. To prostě... jsem jako chtěla říct, že na to si vlastně spousta jako food blogerů stěžuje, že vlastně sladké věci mají mnohem větší odezvu než ty slané. Máš za to nějakou teorii? No tak protože všichni milujeme sladký, že jo. Přece jenom jako koblížek, nějaký donut. A hlavně ty sladké věci jsou jako o něco hezčí. Nebo takový jako, nevím, asi tě víc upoutají, jakože nějaký prostě nádherný koláč, nebo dort, nebo kremrole, nebo prostě makronky. Je to takový fakt jako hezký, že na to dostaneš třeba hned chuť, jo. Ale třeba polívka, ne vždycky tě jako oslní polévka, nebo kuře, ježišmarja. Jo, ale samozřejmě jako záleží, to jako, ale ty sladké věci jdou fakt jako víc, protože asi a obecně jako prasárny, jo, nějaký tak třeba jako burger, no pizza, nebo tady takovýhle věci, ale zase pak se stane, že já prostě přidám jako kapréze, salát, jako fotku, vlastně ne recept, jenom fotku jsem přidávala a to mělo taky strašný jako ohlas, jo, to mělo taky jako velký dost lajků, takže to pak to záleží fakt jako na té barevnosti té fotky. Ty jsi úplně na začátku zmínila, že jsi vlastně začala s iPhonem a potom si pochopila, že bys potřebovala foťák. Myslíš si, že i v současné době, kdy už ty telefony jsou na tak vysoký úrovni, je ten foťák potřeba? Cítíš jako fotografka teď víc jakoby tu potřebu toho aparátu? No, tak já mám jako... já už to neříkám objektivně, protože samozřejmě, jak fotím i ty lidi, i ty svatby... děti a cokoliv, tak už vidím ty rozdíly v té fotce a samozřejmě už jako tím foťákem fotím jako dlouho, takže tam jako vidím fakt, jako že ta fotka z foťáku nikdy nebude jako, že fotka z foťáku nebude nikdy stejná jako fotka z mobilu, ale samozřejmě fotkou z mobilu jako hezky jako dokážeš zachytit to jídlo a spousta profilů tak jako funguje a třeba i mají mnohem více sledujících než třeba já. A může to být i tím, že je to takové opravdovější pro ty lidi. Že oni si to takhle taky vyfotí jako doma a neudělají si takovouhle jako nádhernou koláž. Nebo nechci říkat, jako, že já fotím nádherný koláže, ale že si děláš takovouhle jako koláž toho jídla jako já, nebo že se ho nastylizuješ jako já. Takže samozřejmě v tom třeba více opravdovosti. Ale já jsem se s tím, jako já jsem to zkoušela několikrát, že jsem neměla tolik času, tak jsem si říkala, tak budu fotit tím mobilem na ten Instagram. A vlastně jsme se o tom i bavili, že já jsem si pořídila vlastně nejnovější iPhone, a než se mi narodila druhá dcera, že jsem si říkala, tak budu to mít ulehčené, budu dávat jako fotky z toho iPhoneu. A ne, jako nedošla jsem k tomu, jako musela jsem se vrátit k foťáku, protože ta kvalita té fotografie je pro mě hodně důležitá. No, takže, ale to je moje už jako zmagoření z toho, že jako fotím a už se tím chci živit, že jo. Jasně. A co je tvoje kombo na focení? No tak na jídlo používám 56 objektiv, vlastně úplně jako blízký, ale přijde mi, že... A nutno říct, že ty jsi ale na Fujině, takže 56 je jakoby 85 na full frame.
To je docela, jo. A to ale stojíš na štaflích, ne? Jo, no, někdy, jo. No, tak samozřejmě záleží, jestli jako to jestli fakt fotíš něco zblízka hodně, anebo jestli děláš fakt jako nějakou koláž, kde má jako být vidět hodně deska, tak to pak jako stojím jako na takových té, na té, jak se tomu říká, na štokrli, no, na IKEA stoličce. Jo, tak jako to tak je, ale přijde mi, že z toho objektivu ty fotky jsou fakt jako mnohem lepší než třeba z 35 nebo z 23. 23 vůbec, to nepoužívám jako na jídlo. Skoro ne, protože to mi připadá, že jako ty okraje trošku není to prostě neodpovídá to prostě té skutečnosti, že tam je trošku to se zohýbá, no, na těch krajích. No. No a fotíš třeba na 23 lidi? Jo, to fotím hodně. To jo, zase jako je můj oblíbený objektiv. A tam to střídám zase. Já mám prostě tři objektivy, se kterými jako jsem nejvíc spokojená. 56, 35, 23. A na jídlo fakt jako používám tu 56 nejvíc, ale dlouho jsem fotila i na 35 jenom. Ale pak jsem přišla na to, že 56 je ten obraz prostě jiný. Asi to světelností, nevím. A prostě je to, fakt jsem s tím nejspokojnější. A naopak lidi teď fotím nejčastěji, možná na to 23. Protože jak to jako není full frame, jasně, tak je vlastně dobrý, že ta 23 má větší záběr. Jako. My jsme se potkali, ty jsi byla překvapení mého loňského workshopu, protože já jsem absolutně nechápala, proč jdeš na můj workshop, když jsi takový instagramový guru a prostě si říká, co já tam týho, co budu vyprávět o marketingu a na Instagramu. A ty jsi přišla na můj svatební workshop, tak pověs nám, jak ti jdou svatby, jak jde vůbec kombinovat jídlo a lidi? Tak já jsem jako ve fázi, kdy ještě ani nechci brát tolik svadeb, protože z hlediska jako z té své rodiny toho jako nemůže být prostě léto jako v čudu. Ale i ten workshop byl jako skvělej, protože já jsem tam nešla jako člověk, který jako chce poradit s Instagramem. Jako. Já jsem tam šla jako člověk, který jako chce proniknout více jako do těch svadeb. A spíš jako jsem se chtěla takhle jako orientovat jako na to focení jako tady to svatební a mě úplně překvapilo právě to, jak ty jsi pro mě úplně největší překvapení, jak jsem tam říkala, a já jsem si říkala, já proč, jako já vlastně jako vůbec, já si tak jako něco tady jako bloguju, jo, jasně, jako někdo mě sleduje, ale já nemám jako takový o sobě přesvědčení, že bych v tom jako třeba v Instagramu nějak jako pronikala nebo jako vynikala, nebo že bych jako věděla o tom, jak to funguje. Ne, já jsem jako úplně jako like, jo, já si to tak tam jako střílim a pytlíkuju a vždycky jako to nějak jako vyjde, nebo vím, že prostě něco má jako větší ohlas, něco menší, ale úplně jako nedělám žádnou reklamu si, nebo jako nedělám sponzorovaný příspěvky, za první na to nemám čas a za druhý stejně to vidí ten okruh lidí, který mě sleduje, jsem zjistila, jakože občas na mě vyskočily totiž sponzorované příspěvky ostatních lidí, které já sleduju. Říkala jsem si, na co to je jako jim, jo, protože mají jako mít úplně jiný jako toto, no, okruh lidí, na které by měli cílit, protože já už je sleduju, tak já je nepotřebuji sledovat dvakrát, jo. A no a u těch svatebních fotek já jsem se hlavně chtěla, myslím, zlepšit v tom focení, jako celkově v té práci, jako toho fotografa. A určitě mi to otevřelo oči, jak třeba brát tu fotku a že si jako nemám brát vzor jako z Pinterestu a tady takovýhle věci, což jako ty jsi taková nekompromisní tady v těch věcech trošku, ale... Ale to je vlastně jako hezký, že ty jsi ten člověk, který to vystudoval, tu fotografii, což spousta těch jako svatebních fotografů to nevystudovalo, že jo? A ty tam máš úplně jako jiný pohled na to, než všichni ostatní, jako jo. Protože každý fotí tak jako ty samý fotky mi přijde a ty se na to díváš jinak. Ty jsi říkala, tak se dívejte, tak berte třeba inspiraci z nějakých filmů, jako dívejte se na Netflix a přemýšlejte o tom, jak byste to mohli jako zachytit. A vím, že i v rozhovoru z The Production, vlastně teď nevím s kterým, ale že tam taky říkal, že... Ondra to říkal. Že si bere dost inspirace na Netflixu a že prostě ty barvy a to. Takže já už taky jako se vnímám, já už vnímám jako taky ty svatby trošku jinak a zkouším jako jiné úhle pohledu a třeba si myslím, že fakt tady tato svatební sezona, i když jsem ještě fotila minulý rok, tak ještě ty svatby nebyly takový tak super pro mě, jak třeba tady ten rok přišel. A fotila jsem takový fakt jako vysněný svatby. Sice jich nebylo moc. Co myslíš, že to změnilo? Myslíš, že to změnilo jakoby to, že
nemáš tolik času, takže když už na tu svatbu budeš, tak si ji jakoby vybereš, nebo co myslíš, že kde vznikla změna? No, ono je to jako tento rok je to taky vtipný. Já jsem fotila hlavně dvě svatby kamarádům a celkově fotím tři svatby za tenhle rok. Jo. A měla jsem fotit ještě jednu, ale ta odpadla kvůli covidu, ale já jsem toho ani moc nechtěla kvůli tomu, že mám fakt jako 7měsíční dceru. A věděla jsem, že jako více jako svatby jako vůbec jako nemůžu dát, takže ti kamarádi měli tak mít i minulý rok, jako jo, ale taky kvůli covidu to překládali. A takže to je určitě jako hodně ovlivněné tady tímhle a věděla jsem, že ty svatby budou super, protože obě holky jsou Slovenky architektky, které mají prostě cit. Pro ty šaty třeba, který měli, že to nebylo taková ta klasika a to, co vidíme jako na prostě spoustě fotek svatebních, ale že měli úplně něco jiného, jednoduchého a vlastně se to třeba těm lidem líbilo. A ta jedna svatba, která jako nebyla teda mojí kamarádky, tak ta byla taky úplně skvělá a úplně jiná, než jsem fotila doposavať. A tam vlastně jako nevím, co se stalo, možná jsem ukazovala takový styl, který se jí líbí, ne? Že? Protože ukazuješ to, co chceš, aby k tobě chodilo, takže asi ano. Tak. No, a to super. Hele, Keči, my jsme to spolu řešili taky interně po workshopu. Ty jsi se rozhodla, že vlastně nebudeš kombinovat milé značku, jako, která je o tom jídle, o tom lifestyle, s tím ostatním. Proč? Já nad tím pořád přemýšlím. Já bych to samozřejmě nejradši jako zpytlíkovala dohromady, protože miluji je vlastně ten název té lásky, nebo prostě to, co říkáš tomu člověku, když ho fakt jako máš ráda. A je to vyznání. A vlastně já si tady pod tímhle slovem jako tady jedu jídlo, jako jo. Což jako můžu jako dojít k tomu, jako že láska prochází žaludkem nebo něco takového, jo. Ale mělo by to určitě jako smysl to spojit jako s těma svatbama. A tak já k tomu asi někdy dojdu, ale zatím mi přijde, že jídlo a svatby jsou úplně diametrálně odlišný jako záměr. A vlastně nevím, jak to úplně jako zkombinovat. Víš, jako že si myslím, že ty lidi stejně mě sledují nejvíc kvůli jídlu na Miluji. A kdo chce, tak mě prostě bude sledovat nebo bude sledovat ty moje fotky. Ono nikdy profil fotografa nebude mít takový, jako jo, jsou, kteří mají prostě vyšší číslo sledujících. Ale nevím, jestli v Česku jako je možný, aby ty lidi sledovali fotografa jenom, aby sledovali tu jeho tvorbu. Protože ty lidi jsou prostě... Ježišmarja, teď mi vypadlo úplně to slovo. Ale všichni rádi sledujeme životy ostatních lidí. Takže jasně, pokud by fotograf ukazoval jeho život úplně nějak prostě od rána do večera a prostě byl na takovýhle... jako skoro by blogoval o tom svém životě fotografa, tak tam by třeba jako ho sledovalo více lidí. Ale jenom vlastně to, že ukazuješ jenom tu svoji tvorbu, tak zas až tolik lidí nezajímá. Přijde, jako, že ti sledují fotografové hodně, nebo mě i mě sledují hodně jako fotografové, nebo lidi, kteří by chtěli začít fotit, a nebo nějací úplně jako fanoušci, kteří jako mě mají rádi, tak sledují i tu moji tvorbu, nebo kamarádi. No. Takže když se podíváš, já mám vlastně na Miluji, mám 19,5 tisíc sledujících a na tom jako fotografickém profilu, jestli mám teď, já nevím, 1200, nebo prostě toto. Takže to je, kdyby mě chtěli sledovat, jo, tak by tam bylo taky aspoň 10 tisíc třeba, jo. Ale je zase tak ta tvorba svatební asi jako nezajímá. Jsem tam, mi někdo napíše samozřejmě na rodinné focení, ale tak to už ví, jakože to mi napíšu na Miluji nebo na to je úplně jako jedno. Oni ví, že fotím, to je pro ně důležité, já ukážu někde něco ve storíčkách. A když chtějí, tak mě osloví, ale jinak vlastně nepotřebuji se dívat na cizí lidi. Oni se chtějí dívat na jídlo a na mě. To jsem zjistila. Takže proto to zatím jako nekombinuju. Keči, ty jsi řekla v průběhu toho našeho rozhovoru takovou věc, která se fakt může stát, a to je to, že Instagram prostě takhle přestane existovat. Dokážeš si představit dneska život bez Instagramu? Je pro tebe ten Instagram tak strašně moc pracovně důležitý? To je asi jako tak těžko odpovídá, jako pracovně asi ne. Jako samozřejmě mám přesto nějaké ty spolupráce blogové a tak, ale já toho nedělám fakt tolik. Aby na tom byl jako živ můj jako rozpočet měsíční, že ono mi fakt jako dost dělá i to, když někoho fotím. A vlastně i kvůli tomu jsem začala jako fotit ty lidi, že jsem
jako došla k závěru, že já nikdy nebudu mít třeba 60 tisíc sledujících na Instagramu jako na svém blogovém, protože nejsem ten člověk, který se až tak moc otvírá a ukazuje tam to svoje soukromí. A hlavně já nemůžu mít spolupráce prostě s některýma firmama, protože já těm výrobkům třeba nevěřím, nebo se orientuju jako hlavně na to jídlo, což zase až tolik spoluprací, jako pak něco spolu konkuruje, takže to nemůžeš samozřejmě brát, nemůžeš prostě dělat na jedny sušenky jako spolupráci nebo na jednu čokoládu nějaké značky a pak prostě za měsíc přijít jako s jinou. Za prvé to jako ta firma už se ti v životě neozve a už spolu jako nikdy nic jako nevymyslíte, protože budeš dělat reklamu i konkurenci. A za druhý, jako ty lidi, to taky jako nebudeš asi moc věrohodná, jako když tady jako doporučuješ tady tohle na jednu úplně něco jiného. Jako, jo. Takže já třeba vůbec nemůžu doporučovat nebo téměř nedoporučuji nějakou jako kosmetiku, a protože já mám ráda přírodní kosmetiku. Ne všechno používám jako na přírodní bázi, ale nechci třeba podporovat kosmetiku, která je testovaná na zvířatech. A ačkoliv třeba se netestuje v Česku, tak se může testovat v Číně. Jo, a to ty lidi jako neví, takže si myslí, jako, že aha, tady ta firma jako netestuje na zvířatech, ale ona může v Číně testovat. Jako, jo. Takže proto tady třeba kosmetiku jako nedělám. Nebo když, tak jako musím jako si být úplně jako jistá a tomu zase známou, která má otevřený jako obchod s přírodní kosmetikou v Brně přírodno a tam ta prostě, ta, co tam prodává, tak tomu věřím. Takže pak, když jsem třeba měla spolupráci s, a teď mi to úplně jako vypadlo, no ale spolupráci jako s jednou značkou, tak ona jí měla jako v přírodnu a věděla jsem jako, že Kanor, vlastně Kanor kosmetika. Takže vlastně to je jako s konopím a je fakt skvělá a za to si jako stojím. Nebo jako celkově za vším si jako musím stát. No, ale já tím pádem jako nedělám tady ty spolupráce s nějakýma velkýma firmama a nemám tolik sledujících, abych si mohla říct třeba za post, což jako fakt si ty lidi říkají třeba 40 tisíc, 50 tisíc, jako, ale to jsou jako třeba možná celebrity a ti, co mají jako třeba 300 tisíc sledujících. Ale zase nevím, jaké jsou jejich ceny, jako jo, moje takové nejsou, nikdy nebudou. Takže já budu ráda, když si vydělám jako tolik peněz za měsíc, kolik bych si vydělala v jakékoliv práci na nějaké normální pozici. Jo, pokud pokud si jako no. za měsíc vydělám 30 tisíc, jako celkově ze svých všech jako aktivit, nebo 40 tisíc do budoucna, abych jako pak platila všechny ty zdravotní a sociální ty, tak budu ráda, no. Je třeba tvůj sen vydat vlastní kuchařku? Jako myslím si, že ten sen jsem měla, když třeba vydávala i moje kamarádka blízká, budu zmiňovat, protože blbý je nezmínit, tak Marťa Mamašev, a tak to jsem určitě jako trošku záviděla, že ona vydává kuchařku a ještě jí není 30 ani. Že je fakt jako úspěšná a super a že jí to takhle vyšlo, protože já jsem byla u jejich blogových začátků a vlastně jsem jí k tomu jako i postrčila nebo trošku jsem jí jako pomohla v tom, aby se nebála, aby prostě do toho šla, protože neměla v tom takové sebevědomí a teď si myslím, že tam, kde je, tak je to úplně skvělý. A jo, jako já úplně nechci říct, že to jako je můj sen, protože já nejsem fakt takový nadšenec do toho vaření, nebo mám to ráda, ale není to celý můj život. Jo? Že by prostě jídlo bylo celý můj život, tak to jako není. Jednou bych ráda vydala kuchařku, někdy v budoucnu, ale zase těžko říct, jestli by to vůbec jako mělo úspěch. Zase nechci dělat něco úplně jako zbytečně. A myslím si, že překuchařková, no teď. A že spousta těch blogerek. Zrovna chtěla říct. No. Úplně jsem těch... chtěla říct, že mám pocit, víš, že každý vydává kuchařku teď, že jídlo začalo mít boom posledních prostě, nevím, 10 let. Bych tak tak jako od té doby, co, nevím, přišlo Ano šéfe a všechny prostě cooking show. No, tak to jsem ráda, že to řekla nahlas. No, je těch kuchařek hrozně moc a blogerky vlastně, které, když už vydáš jednu kuchařku a máš tu euforii z toho, tak počas se vydáš třeba jako pokračování, jo, a ono je to krásný, ale myslím si, že ty kuchařky blogerek kupují jenom ti sledující samozřejmě, jo. Nekoupí si, kdybych já vydávala s nějakým nakladatelstvím a někdo by si přišel do knihkupectví, tak pochybuju, že sáhne po, já nevím, teď ani nevím jako název, jak bys to mohl jmenovat, ale třeba Kateřina Jašková, blog miluji,
A ti lidi, co? Jako kdo to je, že jo? Tak jako, tak si myslím, že by potom nesáhli. Ale samozřejmě pokud by tam byl jako Zdeněk Polorajch, nebo Roman Vaněk, nebo vítěz jako Masterchefa, nebo kdokoliv prostě, koho viděli v televizi, tak je to něco jiného, že jo? Nebo prostě Herbář, že jo? A toto na České televizi, jak běžel, tak ty lidi jako tam jdou, protože ty lidi mají třeba rádi, nevím, protože to jako něco o tom hovoří. Ale já ještě třeba ani nejsem ve fázi, kdybych si myslela, že jsem takový kuchařský mástr, abych mohla vydávat kuchařku, jako jo. Takže já mám ráda ten blog a mě to focení toho jídla. Vlastně, že jo, to všichni ví, že, nebo i ty víš, že já jsem s tím jako chtěla seknout. A pak jsem jako nakonec zjistila, že mě to vlastně hrozně chybí. Takže jsem ráda, že v tom jako zůstávám a baví mě ty práce pro ty klienty, když pro mě jako mě někdo osloví, že chce vytvořit ode mě recept, fotku, jo, a tady toto, tak to mě baví, ale nejsem úplně, jako bylo by to krásný, kdybych někdy vydala kuchařku, ale ani nevím, jestli to někdy bude. A kdybych ji vydávala, tak by to asi byly nějaký třeba recepty mojí babičky, protože by bylo super mít to prostě takhle jako vytisklý a taková pomátka po ní, a měla bych k tomu nějaký citový vztah. No jenom, že těch babičiných receptů si myslím, že to je jako hodně, jo. Takže těžko říct. Třeba jednou uvidíme a třeba ne, třeba půjdu úplně jinou cestou, takže... Třeba budeš prostě full-time svatební fotografka, až budeš mít konečně čas a ty děti v té školce. No, anebo prostě budu jako food fotografka a budu fotit třeba nějaký billboardy nebo něco takhle, jako budu ty firmy a zároveň budu svatební fotografka a budu to tak nějak jako pytlíkovat. Já už jako jsem došla k tomu názoru, že nemusím si vybírat, kterou cestou půjdu. Jestli food, nebo wedding, nebo prostě lifestyle, nebo cokoliv. Jako, já můžu mít takhle mixlý a může mě to všechno těšit. A prosím tě, hlavně s tím nesekej, protože mě to moc baví. Já nesleduju moc lidí, co dělají jídlo, ale tvůj Instagram mě baví. A Keči, pojď říct našim posluchačům, kteří by nás třeba poslouchali v autě, kde tě můžou najít. A tak blog je miluji.cz s dvěma L teda. A na Instagramu jsem podtržítko, miluji s dvěma L podtržítko. To dělá spoustě lidem problém, že tam mám ty podtržítka, ale prostě asi to mění taky už nebudu na miluji.cz, protože ty lidi mě tak znají, už jako jsem někde označená, že jo, takhle. Takže podtržítko miluji a s dvěma L na druhé podtržítko. A fotografický profil je, ježišmene, teď se na to musím podívat, ale myslím, že to je... Jašek Art, ne? Ne, tak to už jsi úplně zaznout. To se budu zemi střídat. No, jak to máš? Ne, to jsi to mohla nechat, Ne, protože Jašek Art jsme řešili přece spolu, ty už jsi nepamatuješ. Víš, ne, to jsme, ale já jsem si myslela, ty jsi to zrušila úplně? No, v hlavě to možná ještě mám, že k nějakým projektům to třeba jako bude dobrý, ale zatím na ty fotky jsem se zase jako přejmenovala. Takže můj fotografický web je katarinajasek.cz a na Instagramu jsem katarinajasek podtržítko a ten anglický název fotografer. Ano, a Jašek Art je minulost. Jašek Art je minulost. Takže já to mám strašně složitý a vlastně obdivuju všechny lidi, kteří mě našli a sledují. Ale ne, na Facebooku Jašek Art ještě je. Na Facebooku je. Vidíš. Tak vidíš, ještě někde bude moc dohodat minulost. Ale já to myslím, že všechno strašně zmatený a komplikovaný pro tebe. Ale já myslím, že to je proces. Já víš, jako najít si, kdo seš a co chceš, že to prostě jako nenajdeš hned. Já jsem zjistila, že jako že já jsem takový člověk, který jako jde cestou a čím jsem starší, tím víc jako docházím k tomu, že není potřeba jako dělat nějaké složitosti. A tak třeba jako to budu mít pod jednou značkou, no všechno miluji, protože je to hezký název, ale vlastně nevím, jak to skloubit jako jídlo a svařby dohromady. Ale to chce čas. Ono to nějak z toho vypadne, ze všeho. No. Keči, já ti moc děkuju, že jsi si na mě udělala čas, protože my už se o tom spolu bavíme tak dobrý 3/4 rok. že se potkáme, ty jsi mezi tím stihla porodit a máš malou, krásnou druhou dcerku. Takže ti moc děkuju za tvůj čas a hrozně ráda jsem se zase viděla a já ti přeju, ať se ti daří ve všem a ať to budou miluji fotky jídla, dětí, svadeb, tak hlavně, ať tě to těší, ta práce. Tak.
Přesně, ať to máš, já ti přeju úplně to samé, hlavně ať jsi šťastná a ať jsi zdravá, to je nejdůležitější době a hlavně po tvém úrazu. A ať jdou svatby a kurzy a všechno workshopy a dělala jsem se, že teď zase bude něco v Olomouci, takže... Od Fujifilmu, Fujifilm dělá takovou velkou akci, no, takže... No, koukala jsem, jako, mám tě v Merku, Máš mě v Merku. Takže jako jednoho z mála fotografů, který sleduju, tak o tobě vím spoustu věcí. Tak děkuji. No, hele, kečí, tak se mě krásně. Taky. A hlavně zdraví. Jo, přesně tak. Chtěla bych vás pozvat na svůj třídenní workshop, který se bude konat 17. až 19. října ve Foštovně u Pelhřimova. Letošní koncepce je úplně jiná než ty předchozí. Rozhodla jsem se více času věnovat fotografii a kreativnímu vidění a vnímání a proto se v neděli budeme věnovat pouze focení reálného páru, kdy budete mít dostatek času na to si každý vyfotit fotografie podle svého. Naučím vás také práci s blesky. Pondělí bude patřit kreativitě. Ukážu vám, čím vším nově fotografie může být. Dotkneme se přednášek, historie, všeho, tak jak jste u mě zvyklí. A úterý budeme věnovat biznesu ve fotografii. Marketingu, budování značky tak, abyste si uměli vybudovat biznis, na kterém vám bude záležet, budete ho mít rádi a přitáhnete správné klienty. To vše na malé all-inclusive dovolené uprostřed lesu s wellnessem na Vysočině. Moc se na vás těším.